Já rád sex. Zde Orkin, náš znásilňovač. Fujky. Je to má sestra. 4. nejlepší prostitutka v celém Kazachstánu. Jestli mi tam budeš nevěrnej, tak si piš, že poprvé přiletím za tebou a utrhnu ti ten tvůj chuj! Hele, jak vyjmenovat? Do toho, jak se jmenuju, je ti velký hovno. Zaplatím jen 1 noc. Ano, za dobrá. kolik? 1 noc tady stojí $117 a 13 centů. Dám 85. Ne, dáte mi 117. Král v zámku. Já mám židli. Jdem na to, král v zámku. Moc fajné, kolik bereš? Onem, dělej. Jen vysušit, ne žádnou dlaňovku. Co zadní pizda? Ale jo, dobrý, slušně vlhká. On je schopen ji najít. Takže můžeme to uzavřít? Hele, počkej, kotě, nebuď koza, jo? Dobrá. Co? Oběma. To vypadá, jako když držím cigoše, který hulí mýho Ale to chuje. je jedno, jak to vypadá. Řídíš se oběma rukama, jasné? OK. Hele, to auto řídí ženská. Nepojedeme za ní? Možná, že by s ní bylo pichání. Ne. Proč ne? Každá žena má právo vybrat si svého partnera sama. Cože? Co koukáte, co je na to? Co vtip? Musí souhlasit. Co takhle paňáka? Při jízdě nesmíte pít žádný alkohol. Proč ne? Na to je tady zákon. Cože? Hej, moc nekoukej! Polipí kozy! I jak to půjde, zahneme doprava. Nečum tak, jsem pytel hoven! No tak. Jebeš moji mámu! Hele, to Ale on nedělejte. si začal, to koukal nemůžete. zezadu. Za tohle nás můžou zavřít. Mě a vás taky. Proč Oba. nás zavřít? On koukal la ze zádu. To nesmíte říkat. Rád bych koupil takové auto, co přitahuje ženy vyholené tady dole. Nějaký muž mi včera řekl, že musím koupit takové auto, které je opatřeno kundolapem. A čím myslel auto, co se líbí žena? Ano, a kde nacházet ten lapač? Žádný lapač tu není. Měl tím na mysli auto. Ženy milují hamry. A je tady někde kundolap? Ne, samo to auto je kundolap. Bonate, koukni se tamhle. Hele, to jsou Uzbekové! Seru na vás, kreténi! Je takový zvyk dát si sýr na uvítanou. Děkuji. Ten sýr udělala moje žena. Moc dobrý. Je z mléka z jejího cecku. Chcete říct, že ten muž, který mi zkoušel strčit gumovou pěst do říti, byl homosexuál? Neboj se, cikánko, chci jen tvoje slzy. Dej mi je, nebo je vezmu sám. Nejsem cikánka, jsem normální americká holka, čistokrevná. Máš mnoho pokladů. Koho si okradla? Nejsou z krádeže, všechny ty věci mám z domova. Prohlédnu tvé poklady, cikánko. Tu dámu si zmenšila? Byla ona majitelka toho domu tady? Ne, ale mám tady i další panenky. Jenom mě nezmenšuj, cikánko. Nedělám vtip. Tady tvoje kouzla? Ne, tohle je jak se stát milionářem. Zdar tě, péro, bílá hubo. Já a můj kémo Azamát máme venku pěkný žihádlo. Ochranka. Chceme někde na noc uložit tu naši černou prdel. A jedu, hejbni kostrou, negře. A proč tady máte obraz toho žida? Protože jsem židovka, takže mám hodně obrazů židů. Nevím, ale podívej, že ti se proměnili. Tak jo. Kolik jim mám dát? Nevím. Víc, dej jim víc. Utíchej, rychle. Onem. Musíme rychle odsud. Posměš ho, neměne. Už běžím. Pryč do auta, nastupuj. Můžu. Dělej. Šlápni na to. Wow. Teď já být jako hvězda Schwarzenegger. Ano. Hasta la pizda, žide.